Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
srdečně zdravím, tady je Rajneesh. No a podíváme se teď do kartiček, co vás čeká v měsíci říjnu. Samozřejmě vítám všechny sluneční lidi a i měsíční, pokud sem zavítali, pro doplnění. Tak, co můžete vyměnit v měsíci říjnu sami o sobě, tak to je nálada k lepšímu. A taky pocit takové spokojenosti a řekněme radosti. Vaše radost může být bezbřehá, ale záleží pouze a jenom na vás, jestli dovolíte, aby ta radost volně proudila. To vy sami o sobě můžete změnit. Můžete to změnit ve společnosti, můžete to změnit sami u sebe. Tu moc, ten dar tam v tom říjnu máte. Dá se říct, že také hodně toho unesete. Přesně tak, jako tady pan Rohlíček stojí. Přesně jako na něm visí spoustu věcí a závisí na něm spoustu věcí. Tak vy to sice zvládnete, ale je vidět, že by vám pomohl nějaký velmi jednoduchý krok, jak z toho elegantně vystoupit. Mně chodí, že vám to dělá dobře, že tam ta zátěž je, že se na vás dá spolehnout v mnoha ohledech, v mnoha směrech. Nicméně vy tím pomalinku ztrácíte své napojení, možná i trošičku už zdraví. Můžete být hodně fyzicky přetíženi. To se může projevit různými způsoby. Je to tady napováženou, bych řekl. Takže já bych vystoupil z mnoha věcí právě kvůli sobě, kvůli svému zdraví. Když se ptám ještě na to, kde lépe zvážit svoje síly, tak já bych zvažoval, jestli mě přinese víc energie to, že jsem pozitivně naladěný, nebo to, že moje nálada je na bodě mrazu, nebo že ji střídám. A mně chodí, že to střídání nálad vás nějakým způsobem vyčerpává. Takže tam bych zvážil prostě sílu, jako v tom vydržet, udržet tu hladinku té radosti. No a jak je vidět, co zakončit, to se týká přímo tady té karty, tak tady nám to pokračuje. Vy potřebujete něco zakončit, protože jinak vám tady z toho už hrábne. Buď hrábne, anebo vám z toho odejde fyzické tělo, tady už vidíte toho pana Rohlíčka nemocného. To je přesně ten moment, kdy to na to tělo fyzicky vleze a kdy vás to potrápí. A to je to, před čím jsem vás varoval u téhle karty, tak tady to už máme. Takže pokud neskončíte s něčím, pokud neodhrnete trochu té práce pryč, pokud z toho nevystoupíte, tak vás to doběhne. Povinnosti, prostě povinnosti. Možná, že se chcete sedřít. Nevím, možná chcete uspokojit objednávku svého okolí. Možná si nedokážete představit, že máte o tisícovku míň. Možná těch důvodů může být spoustu, jo. Když se dívám, kde hledáte zisky, tak je to vlastně řekněme nějaký chladný kalkul, který používáte k tomu detekování. Že vy vlastně ještě neděláte úplně to, co by vás bavilo. Jo? Že vlastně vyjdete po tom zisku, vy za ním směřujete, ale vlastně vás to neuspokojuje. Vy tam vás uspokojuje maximálně to, že vy víte, že vám to ty peníze přinese. A chcete se uplatnit ještě tím, že použijete ten svůj talent vypíchnout nějakou slabinu někde, v něčem.
potřebujete uvést trošičku do rovnováhy svůj vztah se ženou, pokud jste manželé s někým. Chodíme i s dětmi. A protože to máte uvést do rovnováhy, značí to, že ta nerovnováha vystoupila jako na vaší straně. Co se máte naučit? Odpočívat, meditovat. Tak nevím, jestli vás tohle to potěší, všechno to, co vám tady říkám. Tady přemýšlím nad tím rozložením karet. Takže když tady máme informaci o tom, že chcete něco vypíchnout. U té partnerky mi tady teda chodí, že jako kdybyste chtěli tu partnerku spíš nějakým způsobem uplatnit. Jo, že vlastně jí do něčeho zapřáhnout. A u té rovnováhy tam to byste museli přestat s ní jako kalkulovat. A pak ještě byste se museli naučit teda odpočívat. No a to, co máte vlastně jako využít, je taky možnost být sám. A odpoutat se vlastně od těch lidí okolo. Máte si uvědomit, že je tam taky určitá nějaká vnitřní moudrost. A máte se pokusit už rozejít jakoby s tím, co je nevyhovující, aniž byste do toho vnášeli zbytečné emoce. A to mě tady jako říká, že vlastně lvi jako umí obzvlášť jako se ponořit do nějaký emoce, když něco vypráví jako barvitě. Že to tak jako i přifouknou, tak teď jako kdybyste měli naopak tu historku nechat jako vyfouknutý balónek. Jo, proč prostě teď vidíte jako důvod skončit, vystoupit z něčeho, aniž byste to nějak nafukovali, zveličovali, přibarvovali. Chodí mi, že něco se změní v, jako v lásce velmi rychle. Něco tady přímo visí jako nad tou vaší hlavou, ale vy tu spíte. Nejste si toho tak úplně vědomi, tak vás to možná šokuje. Je teď čas jako změn, ale vy nevidíte, že tam máte odpovědnost za nějaký to rozhodnutí. Možná právě něco zakončit. Z duchovního světa vám to potvrzují, že nejvyšší čas tu věc, tu záležitost zakončit. A že máte vlastně s nadšením vítat všechny nové začátky ve svém životě. Ať ty nové začátky přichází skrz ty konce, či nikoliv. Že tady je vlastně nějaký ulpívání jako na té minulosti a na důležitosti té minulosti. Tak, závislost. Tady závislost na nějaké práci, závislost na nějaké situaci, příjmu, závislost, která vám brání z toho vystoupit. Taky mi chodí třeba závislost na kouření, jakože vy víte, že máte přestat a nepřestanete. Je tady důvěra, že vlastně ten konec, který tu je, že vlastně má přijít. Když tam je ta důvěra, tak zmizí ta emocionalita. A s tím, že něco končí, tak to máte vzít radostně. To je paráda, že se to zakončilo. To se mi ulevilo, že už nemusím pokračovat dál. Jako zhodnotit to pro sebe v tomhle tom duchu. Jinak by to sklouzlo do obrovské negativity. A
Zase by se vám přitížilo na zdraví a chodí mi, že by vám to prostě neudělalo dobře. Tak. Meditace, kontemplace, osudová změna, osudem daná nemoc nebo omezení, takže ano, je to tady znovu. To zastavení, které vy vnímáte, jakože se zastavuje nějaký váš výdělečný stroj, takže se tu cítíte ochuzení, ale jsou tady teda nové začátky, možnosti. Hlavně je tady čas pro partnerku nebo pro partnera podle toho, jestli jste muž nebo žena, nebo jak to máte. Já bych řekl, že ty změny hlavně se odrazí pozitivně do toho vztahu, když vy to pozitivně vezmete. Dokážu si představit, že někteří z vás to uzavřou negativně a ještě z toho vyvodí negativní pro ten svůj partnerský vztah. Je to všechno o volbách, ale my víme, co máte udělat, aby přišel nový začátek, vidíte. Tak se snažte, budu vám v tom držet palce, no a zase někdy naslyšenou. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?